jsem si trakturek H7100. Pořídil jsem teďka k němu orná kola nebo lopatková kola, každý tomu říká nějak jinak. A přemýšlel jsem, jak je zatížit, protože jsem mě nechtěl kupovat, zbytečně to drahý dávaží od Hechtu. Takže mě napadlo do kol vložit brzdové kotouče. Když jsem tady od místního mechanika, jsem si mohl vybrat, jaký jsem chtěl. Takže jsem si vybral brzdový kotouče, jsou chlazený, jsou těžký. Změřil jsem si tadyhle průměr, je to nějakých 30 cm, kotouče měly něco málo přes 30, takže ty jsem jenom lehce líznul bruskou a krásně tam zapadly. Dal jsem z jedné i z druhé strany. Firma šroubama jsem to chytil, stáhnul jsem to k sobě, takže se to ani nehne. A pak když tak další možnost, jsou tady díry, tak prostě budu to napasovat ještě další kotouč, nebo jsem přidělal třeba nějaký menší, mám tady nějaký starý, zkoušel jsem to, jde to úplně bez problému, ale zatím to nechám jenom takhle, uvidím, jak se to bude chovat. Kola jsem ještě nevyzkoušel, zvoral jsem klasickýma kolama, co jsou na tom, ale když to bylo podmáčený nebo něco, když jsem to měl zatížený, tak prostě není to ono. Myslím si, že s těmahle kolama to bude paráda. Ukážu vám, o co se to zatížilo oproti originálu. Ukážu vám takhle kolo samotný, bez těch závaží, váží nějakých 7 kg. Jedno, což je málo. A takhle s dvouma kotoučema, co jsem tam namontoval, tak jsem se dostal na váhu 22 kg. Uvidíme, jak se to pak bude chovat. Když tak nějaký kotouč ještě se sem dá přidat, takže se to dá ještě zatížit. Jo. Ukážu vám teda, jak to, kolik to váží, abyste to viděli. Ne, nekecám. Takže tadyhle dám takhle originál. Jo, tam vidíte, že to má fakt nějakých těch 7 kg. Jo, je to bez ničeho. Tak. No a teďka vlastně tam dám, mám z jedné strany, jak jsem říkal, i z druhé. No. No. Dostali jsme se na nějakých 22 kg. Takže si myslím, že ta zátěž teďka bude dostatečná. Říkám, dá se to vždycky nějak upravit. No, buď to přidáním, nebo to. Krásně to vyplňuje ten celý prostor toho kola. No, takže myslím si, že i takhle to pak nebude vadit na nějaký to orání nebo něco. Že ta hlína tady bude moc propadávat nebo něco, že se to tady nebude zbytečně lepit, protože fakt to tady zabere málo. Já to ještě zaberu zblízka, abyste to viděli. Jo, nezabere to jíst, tady prostě místo je. Jo, ten originál prostě, to se moc nezměnilo o kousíček. Jak jsem říkal, ještě jsem jen zkoušel, přišli mě teďka nedávno, takže zkoušíme náře, při hrobkování, nebo si ji zkusím kus třeba někde zvorat, abych věděl, jak to maká, jak to funguje a budu se snažit vylepšovat dál.
mám i závaží vepředu, dal jsem na to i háky. To vám pak u dalším videu nějakým ukážu, co jsem tam ještě vymyslel a další jaký vychytávky. Budeme na tom pracovat a mějte se zatím. Čau.